Kdy si nazývána Nová Helvetie nebo Nové Švýcarsko, Kalifornie je místo snu a lákadel nejen díky své nádherné a jedinečné přírodní kráse a krajině. Kalifornie nabízí mnoho věcí pro téměř každý vkus, od prohlídek památek po nakupování a od návštěv muzeí po gurmánské restaurace. Určitě byste byli uchváceni jejím velkolepým pobřežím, zasněženými horami, rozlehlými pouštěmi, idylickou zemědělskou krajinou a prastarými sekvojovými háji spolu s pulzujícími multikulturními městy. V dnešní video zamíříme na 10 míst, která patří k těm nejúžasnějším v Kalifornii. Než zavítáme do Kalifornie, zavítejte na tlačítko odběru a zapněte si upozornění, aby vám neunikla nová videa. Ale v popisku najdete pár cestovatelských tipů. Číslo 10. Golden Gate Bridge v San Francisco. San Francisco je jedním z nejkrásnějších měst v Kalifornii. Pláž a kopce vytvářejí krásné přírodní pozadí, ale to, co toto město skutečně odlišuje, jsou jeho malé čtvrti, historické památky, zeleň, zajímavé kulturní instituce a uvolněný přístup. Majestátní Golden Gate Bridge je jednou z nejznámějších památek města a také to, co si mnoho lidí vybaví, když se řekne San Francisco a dokonce i Kalifornie. Oranžový rám proti modrému moři Sanfranciského zálivu nebo vynoření se z mlhy, která často zahaluje region, je nezapomenutelný pohled. Most můžete obdivovat z dálky nebo se po něm projít či projet. Číslo 9. Yosemitský národní park. Yosemitský národní park je jedním z nejuchvatnějších míst ve státě Kalifornie. Nachází se v pohoří Sierra Nevada a je známý po celém světě. Yosemitský národní park se rozkládá na ploše 1200 čtverečních mil. V parku najdete vše od květinových luk, divoké zvěře, klidných údolí až po hučící vodopády. Kromě toho je park domovem mnoha druhů rostlin a živočichů. Ke slávě a uznání této oblasti přispěly jak obrovské sekvojové lesy, tak žulové monolity. Krátka, park je místo, které musíte navštívit, pokud jste milovníky přírody. Číslo 8. Disneyland Resort. Disneyland je jednou z nejoblíbenějších turistických destinací v Jižní Kalifornii. Disneyland je o dobrodružství, lesku a okouzlení. Je to říše fantazie, kde můžete prozkoumat lišné pralesy, ponořit se pod vodu, létat ve vesmíru, plavit se s piráty, potřást si rukou s Goofym a setkat se s krásnými pohádkovými princeznami. Disneyland Resort také nabízí dva zábavní parky. Disneyland Park, kde se můžete přenést do různých světů přes 8 zemí, a Disney California Adventure, kde se můžete vydat na dobrodružství v kalifornském stylu. Obrovské horské dráhy jsou zde jen špičkou ledovce. Díky úžasné ohňostrojové show to může být jedno z nejlepších míst, kam zavítat v Kalifornii v noci. Číslo 7. Lake Tahoe. Lake Tahoe je vyhlášenou turistickou destinací, která se nachází na hranicích států Kalifornie a Nevady. Má nádherná lyžařská střediska, skvělé turistické stezky a krásné pláže. Toto nádherné jezero již dlouho uchvacuje své návštěvníky a nyní je jednou z nejznámějších turistických destinací v Kalifornii. Okolní oblasti jezera Tahoe jsou navíc plné vesnic, fantastických míst pro sociální interakci, kde si můžete vychutnat vynikající jídlo z různých kuchyní. Číslo 6. San Diego. V San Diegu můžete zažít to nejlepší, co Jižní Kalifornie nabízí.
Jeho mírné počasí po celý rok, nekonečné úseky pobřeží přátelského k surfování a některé z nejlepších mexických jídel v zemi vás mohou zlákat, abyste zůstali déle, než jste plánovali. Během dne můžete navštívit atrakce jako Balboa Park, USS Midway Museum a San Diego Zoo, která je široce považována za jednu z nejlepších zoologických zahrad v zemi. Nezapomeňte také nahlédnout do rušného nočního života na různých místech po celém městě, zejména v historické čtvrti Gaslamp a jejím okolí. San Diego nabízí také zajímavé výlety, jako jsou například výlety za pozorováním velryb. Číslo 5. Laguna Beach. Laguna Beach se nachází na tichomořském pobřeží jižní Kalifornie. Je to nádherná oblast s výrazným středomořským vzhledem a atmosférou. Má několik úžasných pláží, luxusní letoviska a jedinečnou kreativní komunitu. Můžete navštívit a vidět krásné veřejné sochy, umělecké galerie, umělecky vyhlížející sídla a budovy v okolí města. Každé léto nabízí spoustu úžasných akcí, včetně festivalu umění, Sawdust Festivalu a Pageant of the Masters, kde umělci vystavují svá nejnovější díla. Číslo 4. Pobřeží Mendocino. Jen velmi málo míst se může rovnat členitému pobřeží Mendocina, pokud jde o úchvatnou krásu. Když tam zavítáte, budete se cítit osvěžení čistým vzduchem a zrelaxováni dechberoucími výhledy na oceán. Počasí je tam však spíše chladnější a mlhavější, takže trekking je přitažlivější než opalování. Pokud jste nadšenci do přírody, zamilujete si túry podél přímořských útesů a izolovaných pláží. Mendocino pořádá během roku několik akcí, od březnového festivalu pozorování velryb až po srpnové oslavy ekologického farmaření. Číslo 3. Palm Springs. Palm Springs je oblíbeným zimním střediskem pro hollywoodské celebrity od 20. let 20. století a dodnes přitahuje pestrou škálu turistů. Klidné prostředí a příjemné počasí tohoto místa poskytuje pohodovou prázdninovou atmosféru. Kromě toho vás zabaví i golfová hřiště, gurmánské restaurace a poučná muzea. Turistické stezky v Mount San Jacinto a Indian Canyon jsou jen kousek od Palm Springs. V průběhu roku Palm Springs pořádá různé kulturní akce, včetně filmových festivalů a hudebních vystoupení. V dubnu se jen 23 mil od Palm Springs koná světoznámý hudební festival Coachella. Národní park Joshua Tree, který je oblíbenou oblastí pro pěší turistiku, kempování a lezení přes ohromující skalní útvary, se nachází jen asi hodinu cesty od Palm Springs. Číslo 2. San Luis Obispo. San Luis Obispo je také známé jako nejšťastnější město v Americe a dokáže dostát své pověsti tím, že vám poskytne přívětivé prostředí a řadu zajímavých turistických atrakcí. To živé univerzitní město najdete zastrčené v podhůří pohoří Santa Lucia, asi 10 mil od pobřeží. Pláž Pismo, oblíbená mezi surfaři, a pláž Avila jsou obě do půl hodiny jízdy od San Luis Obispo. Pláž Avila je skvělou destinací pro opalování, paddleboarding, jízdu na kajaku a rybaření. San Luis Obispo má zkrátka pro každého člověka něco zajímavého. Číslo 1. Mammoth Lakes. Mammoth Lakes je považováno za jedno z nejlepších míst ve státě Kalifornie. Pokud se zajímáte o outdoorové aktivity, pak je tato lokalita bezesporu ta, kterou byste měli navštívit. Krásné počasí a čerstvý horský vzduch stimulují tělo i ducha a ohromující scenérie vytváří vynikající prostředí pro outdoorové aktivity, jako je jízda na horském kole a pěší turistika. Turistické stezky sahají do vzdálenosti více než 300 mil. V zimě je Mammoth Lakes oblíbenou destinací pro provozování zimních sportů, včetně alpského lyžování, běžeckého lyžování, snowboardingu, bruslení a sánkování. V rozsáhlém lyžařském středisku Mammoth Mountain se nachází 150 různých alpských lyžařských tras.
To je vše pro dnešní video a děkujeme za zhlédnutí. Které místo se vám líbilo nejvíce? Napište nám do komentářů. Ale pod videem najdete pár cestovatelských tipů. Těšíme se na vás u příštího videa.